Ahoj, vítám vás všechny u nové recenze a tentokrát to bude na knížku Možná jednou od autorky Colleen Hooverové. Tuto spisovatelku můžete znát jako autorku knížek Beznaděje, Ztracená naděje, Námi to končí, a nebo knížky Odvrácená tvář lásky, kterou jsem četla a kterou naprosto zbožňuji. Od autorky si plánuju přečíst i další knížky, ale jako do druhé jsem se pustila právě do téhle. U téhle knížky bude strašně těžké vám popsat, o čem vypráví, protože je tam spoustu takových věcí, co pak můžou působit jako spoilery. Věci, které vás v té knížce mají hodně překvapit, a takže se budu snažit vám říct co nejméně, ale zároveň se vás chci pokusit na tu knížku trošku nalákat, takže vám i vlastně řeknu nějaké základní věci, co se ale dozvíte vlastně hned na začátku nebo z anotace. Přesto pokud vlastně chcete číst knížku úplně neposkvrnění, úplně s čistým štítem, tak si nečtěte vůbec anotaci a prostě jenom si ji otevřete a čtěte. Knížka vypráví o Sydney, která má moc hezký život, má skvělého kluka, má dobrou práci, chodí na skvělou školu, má kamarádku úžasnou, se kterou bydlí. No, jenže o jejich 22. narozeninách se všechno změní. Protože ona zjistí, že její dokonalý přítel jí podvádí. A ta osoba, s kterou jí podvádí, to je dost takové smutné. To vám nebudu říkat, protože sice je to myslím, že řečené i v anotaci, ale nechte se překvapit, s kým právě přítel jí podvádí. Ale Sydney je úplně zdrcená a najednou se shodou okolností ocitá na ulici a nemá kam jít. No, ale naštěstí se zde objeví na scéně její soused, který je muzikant a kterého ona zná, takže se vlastně několik měsíců prakticky rukama, když to řeknu, povídali přes balkony, protože ona bydlela jakoby v jednom domě na balkóně a ten její soused bydlel jakoby přes, takže si mohli vzájemně mávat a tak. A ona věděla, že je hudebník a že skládá písničky. No a ona se teda k němu dostává do bytu a on jí nabízí, že u něho může zadarmo bydlet, když jí s něčím pomůže. Protože tento hudebník, nevím, jak on se jmenuje, Ray. Tento hudebník, který se jmenuje Rich, doufám, že se to tak čte, asi Rich, je hluchý, neslyší a asi vás udivuje teda, že je hudebník, jenže on to umí hrát na kytaru a tak, bude to tam moc hezky vysvětleno, jak on to dokáže, je to strašně zajímavé. No a on Sydney řekne teda, že u něho může zůstat zadarmo bydlet společně ještě s jeho dvěma kamarádkou a kamarádem, když mu pomůže se skládáním písniček. Takže on bude hrát na kytaru a ona mu bude skládat písničky, protože Sydney má velký talent právě na psaní textů. Sydney, která nemá kam jít, tak souhlasí, navíc má ráda hudbu, takže je ochotná mu pomoct. Ti dva se postupně zbližují a myslím, že vám je jasné, co tam brzo vznikne. Jenže pozor, nemají to tak jednoduché, protože tam přijde ještě kupa zvratů, které všechno úplně změní a vy budete úplně koukat, co se tam vlastně děje. Můj názor na tuhle knížku. No, po přečtení Odvrácená tvář lásky jsem byla naprosto nadšená. Té knize jsem dala 5 hvězdiček z 5, byla to jedna z nejlepších knih za minulý rok. Fakt byla úžasná a já jsem myslela, že tahle knížka bude stejně skvělá. Bohužel přišlo obrovské zklamání. Když jsem knihu začala číst, tak prvních 100 stránek byla naprostá pecka. Fakt jsem jenom koukala, mělo to prostě spát a děly se tam prostě zvraty, úplně jsem to milovala. Takže první třetina knihy byla naprosto skvělá. Jenže potom se to začíná tak divně měnit. Hlavní hrdinka, která vždy byla taková racionální, uvažovala v pohodě, přešla mi, že je v pohodě, tak najednou z ní byla taková naivní husička trošku. A z hlavního hrdiny, který byl takový strašně hodnej a milej a fakt ze začátku působil jako strašný zlatíčko, tak se z něho stává docela takový idiot, který tahá všechny za nos, hlavně právě hlavní hrdinku Sydney, což je docela smutné a právě se tam dějou takové určité věci, co jako mi přišly fakt hnusné. Bohužel vám nemůžu říct, co se tam jakoby dělo, co mi tak nejvíc vadilo, ale asi vám řeknu tohle. Hlavní hrdina se nedokázal rozhodnout a prakticky skoro až do konce těch 200 stránek se řešilo jenom to, že on se nedokáže vybrat, že se nedokáže rozhodnout, že neví, co chce, neví, koho má rád, neví, co cítí a to prostě
ne, prostě já o tomhle nechci číst, jak někdo neví. Já nemám ráda hrdiny, co neví, mám ráda rozhodné hrdiny, co si jdou za svým, což tady rozhodně tenhle ten není. A právě Sydney jako taková husička čekala a říkala, tak si vyber, jako v pohodě, já počkám, jako jsem tady vždycky pro tebe. A ať se rozhodneš jakkoliv, budu tě mít ráda. A to prostě ne, já to takhle nechci, jakože ne, prostě Sydney byla na začátku skvělá a pak najednou, co to sakra bylo? Jak už jste taky asi mohli z mých recenzí pochopit, tak hodně se u mě na rychlosti čtení odráží to, jak je kniha zábavná. Těch prvních 100 stránek jsem přelouskala za jeden den a těch 200, to jsem četla asi 2 týdny, nebo možná 3, já už nevím, protože prostě nechtěla jsem tu knížku číst, nedokázala jsem se k ní dokopat a když jsem to četla, tak se to četlo pomalu, protože to bylo fakt příšerný utrpení. A nechápala jsem, jaké ostatní postavy se mohly strašně jakoby změnit, protože prostě na začátku byly v pohodě a pak se tam jak kdyby něco stalo a bylo to fakt příšerný. Ten začátek, Colleen, teď co ho měla tak skvělej a pak se to prostě podělalo. Co ale knize chci pochválit, abych tady jenom nekritizovala, a protože já jsem z téhle knížky fakt zklamaná, tak se omlouvám, že je taková negativní. K této knížce byl vytvořen soundtrack, který udělala autorka spolu ještě s jedním hudebníkem. Tady na začátku máte takový QR kód, myslím si, že se to jmenuje, který vlastně si nahrajete do mobilu a ono vás to odkáže na stránku, kde si můžete pustit ten soundtrack, který byl udělaný k té knize. Buď na Apple Music, Spotify nebo na internetu, je to i na YouTube. A když si zadáte Colleen Hoover, tak si to můžete poslechnout. No a tenhle ten soundtrack je tam proto, že právě jak hlavní hrdinka s tím hlavním hrdinou skládají písničky, tak vlastně si to k tomu můžete vždycky pustit, když to čtete. Ten soundtrack byl naprosto nádherný. Ty písničky jsou si strašně podobné, ale mně se ten styl, ve kterém jsou udělané, strašně líbí a úplně nádherné to pro mě bylo. Nemohla jsem to teda dělat tak, že bych si to pustila naraz. Myslím, že je to dobré k anglické knížce, pokud to máte v originále, ale právě tady, když byl vlastně český text a já jsem si do toho pustila anglickou písničku, tak jsem to úplně číst nemohla, takže já jsem si většinou vždycky přečetla text, pustila jsem si pak samotně tu písničku a pak nějak jako jsem se to snažila třeba kombinovat a bylo to fakt krásné, jako ty texty jsou nádherné, to se mi líbilo. A proto i když pak mě ta knížka strašně vytáčela, tak ty texty tomu vždycky tak ulevily a vždycky mi řekli jo, nakonec je to docela dobrý. Ty texty jsou dobrý, to ostatní ne. Co dalšího chci autorce pochválit? Autorka umí psát. Ona má takový krásný styl psaní. Takže i přesto, že mě to pak nudilo těch 200 stránek, tak jsem to četla dál, protože ona určitým stylem vás jakoby nutí číst dál, že vás to zajímá, i když musím říct, že pak mě ani vlastně nezajímalo, co se s hrdinama stane, ale fakt ten začátek, ten byl skvělý a ona prostě umí psát, Colleen. Nevím, co se tady stalo, nebo jestli se stalo něco se mnou, protože vím, že většina lidí tuhle knížku úplně miluje, vychvaluje, říká, že je to vlastně jejich oblíbená. Určitě mi napište, jestli se vám tohle knížka líbí, nelíbí, jaký na ní máte názor, protože mě to zajímá, jestli to nebylo pro vás taky třeba zklamáním. Protože mi přijde, že na odvrácenou tvář lásky to vůbec jako nemá, protože tohle byl prostě... Fakt mě nezajímalo, co se s těma hrdinama na konci stane, protože mě tak naštvali. Pardon za moji negativitu, ale mě to tak naštvalo, protože já jsem od Colleen fakt čekala strašně vysokou jakoby laťku knížky, protože u té předchozí se jí to povedlo, nasadila laťku velmi vysoko a myslela jsem, že to bude i u téhle, ale ne. Myslím si, že kdybych si možná tuhle knížku přečetla jako první, tak už si žádné další knížky od ní nepřečtu, což je trošku smutné. Ale protože vím, že ta minulá knížka je fakt skvělá, tak si rozhodně přečtu i další její knížky. Knížce jsem dala nakonec 3 hvězdičky, takový s odřenýma ušima, protože fakt mi toto vytáčelo, ta knížka, jako musím říct. Ty 3 hvězdičky jsem dala jednu za soundtrack, který byl fakt nádherný, druhý jsem dala za to, že fakt ta první polovina knížky je skvělá a tu třetí jsem dala, protože fakt Colleen jako umí psát a bylo to prostě vidět na tom začátku, tak proč se toho nedržela i dál. Poprosím vás, abyste mi teda do komentářů napsali váš názor na tuhle knížku, co na ní říkáte, jestli byla pro vás dobrá, výborná, zklamání jako pro mě. A jestli jste četli něco dalšího od autorky a co byste mi doporučili, že bych si teď měla přečíst, protože já se chci vrhnout na knížku Námi to končí, která mě fakt strašně láká. Navíc mě se nakonec líbí, že vždycky veme jakoby nějaký romantický příběh a zasadí do něho nějaký problém, nějakou životní třeba událost nebo nějaký problém
tady mi až tak nějak velký problém nepřišel, i když to s tou hluchotou bylo fakt dobrý. S tím neslyšícím klukem, to se mi fakt líbilo, ale fakt potom už se tam neřešilo ani to, že on je vlastně hluchý, ale řešilo se tam úplný kraviny. Ještě je to moc hezký, že hlavní hrdinka na začátku, to je právě ten začátek ještě, se snaží s hlavním hrdinou nějak komunikovat a ty způsoby, jak oni se spolu snaží dorozumívat, to je tak hezký. Právě tam to bylo super, ale prostě ten konec mě to tak vytáčelo. Já vím, že jsem to tady řekla už hodněkrát, ale prostě jo. No, to je teda pro dnešní recenzi všechno. Omlouvám se, že byla tak negativní, doufám, že mě fanoušci Colleen Hooverové neukamenují, ale já se fakt omlouvám, ale tohle bylo příšerný. Rozhodně to zařadím do největších zklamání za tento rok, protože bohužel no. Ale snad ostatní knížky od ní budou lepší. A já doufám, že se s vámi uvidím u příštího videa a mějte se moc hezky. A ahoj!